Čau lidi, dneska vás tady vítá Bergames.cz, já jsem Dominik a dneska je tu se mnou Jirka. Čauek. A dneska natáčíme World of Warcraft, hrajeme za hordu za Tauri. Já jsem šaman, on je Hunter a on je Herkules a jsem Ragnos a my hrajeme úplně od začátku. Tak půjdem? Jo. Dobře. Hej, trošku tě méně slyším, jo, tak bacha. Jo. Dobrý, teď už je to dobrý. Tak, mě teďka dáme zabít i tyto. A abyste se nedívili, tak tady s náma pak ještě budou dva kluci. Teda jeden, možná, ale. Ty už jsi dvojka? Ne. Ještě jsi dvojka. Já ne. Teď jo. Počkej, ten je můj! Můj. Kolik máš? Dva, tři dohromady. Já od jednoho tři a od druhýho mám dva. No, bezvaný, že to díky bugne. Kde se to taky buguje? Tak si budeme sbírat každý svoje, aby jsme se nehádali. Hele, já mám stavku, můžu si vzít stavku od levelu 3, jsem ji získal od nějakého Planestrider. Tak, já už to za chvíli budu mít hotový. Ty už seš trojka, cože? A počkej na mě, ten byl můj! Nebyl, já jsem na něj zautočil první. Hej! Ten. Tak jako ty střílíš rychlej. Ne, ten nic nemá. Jsem trojka. Ty vole, teď tady hledám a skoro nikdo to teďka nemá, ty. Kolik ti ještě zbývá? Mně už jenom dvě věci. Dohromady pět. Co? Dohromady pět. No, zase z něho vyžerá, kurva. Tak já už to mám hotový. Počkej na mě. Jo. Kolik ještě toho potřebuješ? Od každýho dvě. Hej, škoda, ale že tady to není těžký, abych tě mohl zezadu healovat. No, to je jenom maso. Už potřebuješ jenom maso? Ne, už je to. Tak. Tak, mám to. Máš to hotový? Tak jdem to odevzat. Já nejdu, já jdu nejdřív pro to pít, já jdu pro tu vodu ještě. A já tam půjdu taky. Počkej na mě. Jdeme. Hej, čekej, já na tebe taky čekal. Já na tebe taky čekal, než já to... Hele, počkej na mě, ty sráče. Počkej na mě. Počkej!
parádu. Teď budeme mít zase milion úkolů, ne? Milion ne, jenom tři. Já teďka půjdu na ty Mountain Cougar Pelt, jo? Kolik máš úkolů? Co? Kolik máš úkolů? Kolik ty? Já tři. Já taky. Já mám... Taky tři. Já mám taky tři. Čtyři mám. Dominiku. No? To běžím, jak kdyby se běželi do války. Dobře. Jednej jsi taky zbraně. Papičko. Ale když se koukej se, jak nám ty copánky lítají. A super, jsem přijel na tebe point strike. Máš to? Ne. Máš mě blbě. Blbě mě to tím. Kolik už máš? Jednu. Máš? No. Já taky. Ale nějak se ti pořád drbe na prdeli. Já vím. Dominiku. Já mám... Kolik ty? Pět. Já taky pět.
Hej, přečti si, já jsem něco napsal do chatu, počkej. Takže rychle, jo? Za chvíli mě to zazvoní. Tak třeba... No, tady je to ještě. Takže musíme rychle, jo? Musíme to stihnout co nejdřív. To by mohlo být ještě díl vážení. Ale to je jenom... To je jenom možná. Píte. Pořád mě v tom mikráku nějak cvrlíkají ptáčci. No to může. Kolik máš? 8. Já taky. Mám 9. A teď jdu na poslední. Počkej, vezmu tu zaraz od něho. Počkej. Teď. Ne. Tisíce, ty. Máš to? Já už to mám celý, ty jo? Ale, já se ti... Já to jdu odevzdat tady tomu borcovi, pak tam, pak to odevzdej taky. Přečti to. Už jenom málo. Už. Musíme stihnout aspoň tu osmičku, nebo aspoň nějaký vyšší level trochu. Kolik let? Tak, teď jsem 6. Nebude jít tam do toho našeho města? Já se teleportuju, aby to bylo rychlejší. Tak jo. Je ta vesnice přímo před náma, ale možná moc času nezbývá, tak co. Já si jenom prodám věci. Já půjdu si koupit nějaký lepší pouze. Počkej na mě. Jdeš? Já si jdu koupit ty koze, to mám tady. Není si to hlavní obůžce. A ty bys mi druhé zás. Jirko, jak půjdem, tak rychle zabijeme ty prasata a potom hnedka půjdem na toho bossa, jo? A jak půjdem cestou zpátky, tak zabijeme ty chodící prasata, jo? Můžu to stíhnout. Kolik ještě? 4 minuty. To možná stihneme. Pokud si pohnem, tak hej, tady tento je můj, ke kterýmu běžím, vem si tam toho. Hej, tady můj. Vezmeme ho zaraz. 3, 2. Ten nic nemá.
Ale dobrá, všechno zaraz, aby se to vyjde rychle. Tak počkej, 3, 2, 1, teď. Máš? No. Já taky, dobrý. Já ti budu ukazovat, na koho půjdem, já mám to kouzlo. 3, 2, 1. Ty jsi mě sebral to první. Ty jsi zabral zase to maso. Ty to maso jsi nedostal? Jen tam na toho. Tento neměl, tento nemá. Tři, dva, jedna, teď. Máš? Dobrý. Já to první mám 0 s 8 a potom mám 3 s 8. To to nebylo. No, tak to asi nestihneme. Tak 3, 2, 1, teď. Já jsem si získal jenom to první. Hej, vypršel nám čas. Tak lidi, my se s vámi ještě rozloučíme duelem, rychle. Pojď, dáme duel. Pojď. Nemůžem? Tak to můžeme asi až od dalšího levelu. Tak lidi, za chvíli už budeme pokračovat. Okamžitě. Tak čau lidi.